Ahoj, opět se vám hlásí doktor Zec s dalším dílem ze hry Painter's Guild. To je začátek. Gerardino je nemocný. Gerardino, už to začíná. Hele, běž do postýlky asi. Ty běž na pohovku. A vy běžte míchat barvy přece. Ježišmarja, on už je mrtvej, to byl nějaký rychlý. No, už je blízko smrti. Najmout doktora... 150 florinů, 56% šance, že zemře, 44%, že přežije. Oh boy. No, zachráníme ho, co by si bez něho Sofonisba počala, že jo? Ta by umřela žalem za chvilku. Jsme nestihli náš plán. Nestihli jsme náš plán tady Michelinu. Z Michelíny udělat taky mistra a mít tak celou školu plnou mistrů. Hej. 429 lidí navštívilo pohřeb. Korník šopa! Když to namalovat. Tak. Musíme zase najmout někoho, to se nedá nic dělat tady ve městě. Někoho najmeme, stojí to peníze teda. Ale... Počkej, kde je ten? Co děláš tady? Proč nejseš tady? Moc věcí najednou. Co pak tu máme? Underpainter tvrdohlavej, Rebellious Slothful. Co to je Slothful? Fingerpainter, Underpainter... Fingerpainter a Underpainter, no to je nabídka. To bych se na to opravdu asi vyblajs, normálně na tohle to. No asi tohodle, ten má nejvíc hvězdiček. Já, jako, ještě by mě zajímalo, co jsou ty hvězdičky. Jako jestli to je potenciál jejich, nebo co to je? Tady to píšou, že jo, stačí si to přečíst. Hvězdičky představují jejich talent. No tak samozřejmě asi Fing tady toho, co to patlá prstama a ještě to neumí moc jako domalovat, tak to vezmeme. Covarello Cipolloni. Budeme mu říkat Cipolloni. To je nějaká pizza. A dáte si salámovou nebo Cipolloni? Pojďte to namalovat takhle spolu. Počkej. Hele, furt tam mám tu zprávu pitomou. To mě štve tohle. Aha, ona se objevila teďka. To není ta z minula. No, teď se chceš pokusit o masterpiece, že jo? No, úžasné. Tak na, běž prosím tě. Ale vyspíš se na to prvé teda. Protože nebudu zase... co to je? Great work. Hele, great work bereme. To si vezmeš ty, kámo. Ty to zvládneš, jasný. A tady máme tenhle ten obraz, to vezme Sofonisba a s nováčkem, ona mu ukáže, jak se to maluje. Tady Cipolloni a dvakrát Pepperoni. Tak, ty běž jasně pokus se o mistrovský kousek, mistrovské dílo. To by se to povedlo, no povedlo se ti to, ty jsi borec teda. No, tohle to už je těžší, to si musí vzít na triko Sofonisba teda tohle. Tady bychom mohli asi dodělat, ne, já nechci expandovat, já chci dodělat střechu, to je tady, že jo. Tohle, no, musíme, a asi stěnu, že jo, nějakou by to chtělo. 150 florinů, ty bláho, to jsou drahý věci. To je drahý tohle, to. Podlahu asi máme, co? A 122 ještě, ty bláho, jsme na mizině zase. Jsme skoro na mizině, Sofonisba to nějak moc nezvládá, no zvládá to tak teda. Pojď ty na to, ty si běž lehnout, protože jsi taková unavená. A ty běž míchat barvy. Hele, to je zajímavý, že tady tím mícháním se učí stejně rychle, dobře. Ne, je to stejně rychlý. Michelina, podařilo se jí to Michelíně. Sice o pár dní, možná týdnů později, po té, co Gerardino umřel, ale přece jenom se jí to podařilo.
Výborně. Co Fonisbo, jestli běž to lehnout, protože hele, ty to běž za něj, on to tak nějak nezvládá teďka. Máme tady zase další těžký kousek. Tak to by si mohla vzít Sofonisba tady z Orsy. Holky to zvládnou spolu. Co? No krásně, 3,5 hvězdičky přesně, jak si tady pan biskup zažádal, tak máme. Další obraz, urgentní obraz. Ty si běž lehnout, prosím tě, nemáme barvy samozřejmě, jak to tak bejvá, že jo. Běž ještě pomoc sem. Běž taky míchat, ať to je rychle. Tak, skvěle. Tohle to je výborná příležitost. Hele, Sofonisbu si necháme v případě, že by bylo něco náročného opravdu. Půjdeš dělat ty a máte to za 100% a je to krásný, ty si běž odpočnout, ty si běž učit a míchat barvy a máme tady další obraz a můžeme malovat. No, to vezmeme, to dáme asi tobě, ty si to vyzkoušíš aspoň. Talente. Ty náš talente, ty si to vyzkoušíš. Jaký to je, malovat sám obraz. Předpokládám, že těch obrazů si ještě moc nenamaloval, že jo? Ale jak jste dopadli? No, výborně. No, dokte. Perfection. Perfekcionně. Slíbili nám 84 florinů a dostali jsme 101. No tak to je krásný. To je krásný, to se podařilo. Tohle to bude pěkně náročný obrázek. Teda to bude pěkně náročný obrázek a bude na to Sofonisba a ty 54. Ty máš 59, ty jsi lepší o něco. 3,5. Oni nedají víc jak 3,5. Snažte se tu čtvrtou tam dát. Snažte se čtvrtou hvězdičku. Hvězdičku čtvrtou. Nedej. A navíc Sofonisba tady spí už pomalu. No, jako tak, ale tak jste to dali. Musíme rychle mladýho tady naučit, protože se musí co nejrychleji vydat na cesty, aby mohl se pokusit o to mistrovské dílo, že? Taky. Oh. No. Hej, to jsem zvědav. Výborně. Jestli se to povede. Ale běž si lehnout. Máme tady další great work. Oh, no, sorry, ne. Tohle fakt ne. Ale to je jako pro tebe dělaný, běž si to tady s Orsy namalovat. Vy se ještě máte taky co učit, takže se běžte tady učit. No vidíte, jak vám to jde. Sofonis by to trvá teda docela. Jenom hvězdičky, no, aspoň nějaký prachy z toho budou. 96 prestiž, budeme mít 100 možná za chvilku. Ježišmarja, 5 hvězdičkový obraz, no to nedáváme teda. To nevím, jestli dáváme. Ty si budeš taky odpočnout. No, ona to nedává, protože je unavená. Sofonisba ji vystřídá. A ty si taky běž ještě odpočnout. To je tady pro mladýho jako dělaný tohle. Stíhá to vůbec ona? Ty blá, ona to nestíhá. Ona vůbec to nedává. Je špatný. Ne, já jsem nechtěl vyměnit, Takhle. Ale už se chce vydat na cesty, no výborně, tak se vydej chlapče, vydej se. To jsme potřebovali. No, to nedává. Špatný. Tak, vy to namalujte. Tyhle 5 hvězdičkový obrazy nám prostě ještě unikají, no. Výdaje. Co ty chceš? To je easy. Ne, Sofonisba je nemocná. No.
What the hell? Hoši, zvládnete to ve třech? Víš, jak 90 nedáte, co? Co, ale Sofonisba je nemocná, tak to tam dát nemůžeme. Máme to takhle, ve třech. To byste měli zvládnout snad, ne? Kurník, šopa, jste mistři všichni. Všichni jsou mistři, tak... To je urgentní, no. Počkáme ještě chvilku. Pak tam někoho přesuneme. Asi Orsi tam dáme. Co? Zvládli jste to? No výborně, 159. Co ty chceš? Ty chceš takovýhle jednoduchý obraz. No tak to vezmeme, jasně. To vezmeme. Akorát nevím, proč tady ten biskup furt čeká. Teda jako nevím. Ale Sofonisba už je... Už se vyléčila. 60 let je. 60 let je holce jedný teda. Dámě teda, pardon. No. Co dál? Dál bychom mohli najmout nějakýho zase malíře. Ovšem, ježišmarja. Ovšem, já bych teda spíš to viděl, jako že bychom si najali, až bude příležitost nějakýho zase velkýho, že? Umělce. To Caravaggia, to mě opravdu mrzí, že mi to uniklo. Protože toho jsem chtěl teda. Toho jsem teda opravdu chtěl. A je to škoda. Takže teďka tak nějak musíme jako našetřit prašule. A to bude zase drahý dílo tohle. Ale čtyřhvězdičkový... To by mohla dát. Ale ona je Underpainter. Dáme to Orsi. No jasně, to víš jo, tohle to bez problému to umím. Není problém, hele. To je easy, to si vezme Sofonisba. Vy se prostřídáte. Kde je mladej? Hele, mladej už se bude vracet za chvilku, tak to je fajn. Stovku máme, prestiž máme stovku. Nádhera. Bych si taky zamaloval, ty už taky dlouho nějak nemaloval. Jo, ty bláho. 108 zlaťáků, 108 florinů. Výborně, mladej to dokázal. Nezabili ho na cestách, což je hlavní v téhle době asi. Mladej si teda zamaluje trošku, jestli běžte ještě učit něco. 147 výdaje, 103 prestiž, paráda. No ježiš, to jsou obrazy, takový přesně potřebuju. Mladej si to na nich natrénuje, hezky si to všechno vyzkouší, jak se to dělá, jak se to maluje. A jak to všechno funguje tady ve škole Paola Ricciho, tak ale bych si odpočnout na chvilku, no bych si tady vedle Sofonisby, ona ti bude povídat něco. Jasně ne, děkuju. Ona ti bude povídat o tom, jaký to bylo, když pracovala tady s Bardem Karadučím, který pracoval s Frančekem Matejem a který pracoval s Paolem Ricciem. Kamarád mého kamaráda měl kamaráda, co znal člověka, který se občas vídal s Paolem Ricciem. Něco v tom stylu. Tak. 900. Máme 900. Teď klidně přijmu nějakého nového malíře, někoho opravdu hodně dobrýho, někoho, to je moc, Orsi to bude dávat, protože tata umí. Běžte míchat barvy vy dva, vy se taky musíte něco přiučit.
70 má. Může mít víc. Může mít asi víc. Tak. Vymalujte. Zároveň se u toho učí. Ty běž ještě míchat barvy, ať mají barvy nějaký. Ty pětihvězdičkový obrazy prostě nedávám, no. To je špatné. Co ty chceš? A to je nějaká princezna tady místní. 4,5 hvězdičkovej. To si vezme na starost Sofonisba asi. No počkej, ne, to si vezme Michelina. Michelina si to vezme, protože maluje v tom stylu. Mohla by to dát. Ne, ona to nedala, Orsi, jak to, že jsi to nedala? Ty si běž taky tady odpočnout. Co ty chceš? 3,5, 2,5, to je jednoduchý, to si vezme mladej. Tady spolu s Tofanym. To taky asi nedává. Michelina to asi také nedává. No, chtěl by to teda už jaksi nějakou nabídku to, ježišmarja, nějakýho velkého umělce. Dělej Michelino, Michelina to nedá. Pětihvězdičkový obrazy nám prostě nejdou. Možná lepší je odmítnout asi předem, ne? Bych pravdu řekl, tak nevím, jestli mi to ubere víc prestiže, když to odmítnu, nebo když to nesplním. Těžko říct. Tak, další ten je jednoduchý, ty si vezme tady Tofany. No, škola funguje skvěle, všechno funguje perfektně, tak jak má, jak dobře namazaný stroj. A jediné, co nám skutečně teďka chybí, je nějaký další teda malíř, který by dosahoval těch kvalit, které tady, že jo, na škole Paola Ricciho vyžadujeme. To jsou nemalé podmínky, které si klademe na nové studenty a stojíme si za tím, takže nehledáme kdejakýho patlala a malíře pokojů. Ale chce to prostě opravdu jen ty nejlepší z nejlepších. Myslím, že tady Cipollini se bude moci brzo pokusit. Sofonisba je zase blízko smrti. Já to prostě neudělám. Abych měl všechny mistry. Jakou má šanci? 40% šanci, že... Ale jo, peněz máme dost. Ten doktor je k ničemu. Toho doktora by měli pohřbít. Už zabil kdejakýho umělce tady ve Florenci. Hrozný. 578 tisíc lidí. To by bylo krásný. To by byla půlka Evropy asi. 578 lidí naštívilo pohřeb. Ach jo, no. Nevím. Škoda, že se nevede někde statistika, kdo měl opravdu největší návštěvnost na pohřbu. Myslím, že Sofonisba by se rozhodně umístila na jedné z prvních příček. No to je prostě katastrofální tohle. Tohle je zase pětihvězdičkový obraz, o ten se ani nebudeme pokoušet. A ty chceš tohle z toho, tak o to už se vůbec nebudeme pokoušet. No, takže jsme zůstali jsme zase takhle a já jsem říkal, že ona umře brzo žalem. Já jsem to říkal, no. Jste mi určitě nevěřili. Ale je to tak? Orsi převzala otěže
otěže školy, protože že jo, byla Sofonisba, Gerardino a nadále Orsi. Její, to je moc těžký, to bohužel. Budeme muset vyhledat nějakého nového talenta. To si vezme Orsi, hele. To si vezme Orsi, to není tvůj šálek. Koho jsme našli? Největší talent má tady Emilio Giunta. Giunta, ale je rebel. Stabo, tvrdohlavej. Slofom. To je výběr teda, to je výběr. A zase samej, tady gay, tady lesbička, to je... Teď mi je zase zabijou, to je hrozný. To je hrozný, hrozný, ale vezmeme si tohle, ten má největší talent. Tak. Uč se, vidíš to, jak to jde hezky. Takhle, takhle se studuje. Ježišimaria, to nemůžu být chvilku klid. Cipollone byl obviněn z homosexuálních vztahů. A trestem za tuto sodomy je smrt. Bude chtít 200 zlatáků, jasně. Tak dobře, bráníme ho. Přežil to, paráda. Ach jo. Ten člověk prostě nemůže mít chvilku klid. V té Itálii. To je hrozný. Cipollini. Co byl dnes Cipollini, hele? Je ti přece jasný, vole, že musíš být trošku diskrétní v tomhle. Hold, v 16. století, na konci 16. století to prostě nebylo tak v módě. Takže bohužel musíš být krapet schovaný v šatníku. No, každopádně tohle to už bude pro dnešek všechno z Painters Guild. Já vám moc děkuji za pozornost, děkuji, že jste sledovali tohle video a my se uvidíme zase někdy příště. Tak čau.